Dále byl prodán pozemek společnosti E.ON, ten je zrealizován. Pak pozemky, které jsme schválili koupit těch podílů pozemků, tak smlouvy jsou připraveny k podpisu. Dále základní škole jsme schválili přijetí účelového daru, tak to je zrealizováno. Smlouva s ředitelstvím Zlínského kraje o spolupráci o postupu přípravy a realizace stavby silnice 2/490 Dolní Němčí-Nivnice je podepsána. A pak jsme schválili úpravu rozpočtu číslo 6 a schválili jsme rozpočet na rok 2014. Tak to bylo všechno z úkolů. Máte někdo prosím nějaký dotaz? Děkuju. Dalším bodem je zpráva z jednání Rady obce od posledního zasedání zastupitelstva obce. Prosím pana místostarostu, aby nás seznámil s touto zprávou. Od posledního zasedání zastupitelstva obce se konaly 4 schůze rady, na kterých rada obce schválila vyvěšení záměru na prodej části obecního pozemku zastavěného dílem číslo popisné 124 ulici Ludská, zařazení žádosti Mysliveckého sdružení Láka Dolní Němčov finanční příspěvek na činnost do seznamu žadatelů, vyvěšení záměru na výpůjčku pozemků kolem Myslivny, pronájem kulturního domu k pořádání okresní chovatelské přehlídky trofejí spárkaté zvěře ulovené v roce 2013, zařazení žádosti o pronájem výkopů ve stavbě základní školy základní umělecké školy Dolní Němčí do seznamu žadatelů, výpůjčku muzea na Mlýně občanskému sdružení národokristných kroužek Dolněčan k vánočnímu koledování, výpůjčku kulturního domu k pořádání večera s žehnáním vína 27.12.2013, dále přesunutí vyúčtování finanční částky ve výši 100 000 korun v roku 2013 do roku 2014 katolické farnosti Dolní Němčí, zařazení žádosti paní MD ze Spojených států do seznamu žadatelů pronájem bytů do chráněného byty, přijetí účelového sponzorského daru ve výši 28 000 korun mateřské školy Dolní Němčí, odměnu ředitelství mateřské školy Dolní Němčí a ředitel ze základní školy Dolní Němčí, cenovou nabídku ve výši 52 250 za vypracování projektové dokumentace na akci stavební úpravy Hřbitová Dolní Němčí, stavební objekty zděný plot, stavební úpravy Kartičky, stavební úpravy Márnice, opěrná zítka a kovaná vstupní brána. Cenovou nabídku ve výši 55 660 korun včetně DPH za vypracování projektové dokumentace na samou akci na stavební objekty zpevněné ploty. Dále pak cenovou nabídku ve výši 58 685 korun včetně DPH a to samou akci na stavební objekt odvodnění území. Dále schválila kupní smlouvu číslo B18614 o dodávkách kovového odpadu společnosti Metal Shop Tlumačov, cenovou nabídku ve výši 55 000 korun bez DPH za vypracování projektové dokumentace na akci úprava zahrady mateřské školy Dolní Němčí v přírodním stylu. Dále pak úpravu rozpočtu obce za rok 2013, vyvěšení záměru na prodej obecního pozemku v zahradě bývalého zahradnictví, pronájem kulturního domu k pořádání okresu Sokošov v sobotu 24. 2015, zahrádkářů, základní organizace Českého svazu zahrádkářů Dolní Němčí výpůjčku kulturního domu na 13.4. a 11.5. a pronájem na 17.5. 2014, zařazení žádostí neziskových a zájmových organizací o finanční příspěvek na činnost v roce 2014 do seznamu žadatelů, nájem bytů v domě s chráněnými byty, zařazení žádostí několika občanů do seznamu žadatelů pro nájem bytů v domě s chráněnými byty, dále pak vyvěšení záměru na prodej pozemků zastavených Myslivnou a odchodnou bažantů, vyvěšení záměru na pronájem garáží na pozemku
parcelní číslo 1150 na katastrálním území Dolní Němčí. Dodatek 2014 ke smlouvě o svozu a uložení komunálních odpadů se společností HV. Smlouvu o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene týkající se uložení části vodovodu budoucí na okruhu na pozemku jiného vlastníka. Písemnou výzvu a zadávací dokumentaci na stavbu Dolní Němčí ulici na okruhu vodovod a oslovení 3 firem. Dále cenovou nabídku firmy Hauser projekty inženýr architekt Zbigněk Mravitý ve výši 18 200 korun bez DPH z vypracování interiéru bez studie obřadní síly budovy obecních úřadů. Přílohu číslo 1 ke smlouvě o poskytování regionálních služeb v oblasti doplňování a zpracování knihovního fondu s knihovnou Buklovaná. Dále prominutí dluhu výši 887 korun, který zůstal za pronájem bytu číslo 1, bytové číslo popisné 589. Pronájem bytu schválila dále pronájem bytu číslo 107, domě schráněných byty. Pronájem kulturního domu okresnímu mysliveckém spolku Hradiště pro konání zkoušek myslivosti 15. března 2014. Výpůjčku římskokatolické farnosti Dolní Němčí večera s žehnáním žídů 27.12.2014. Prezentaci obce Dolní Němčí v publikaci Zlínský kraj města a obce Zlínského kraje. Výroční zprávu o poskytování informací dle zákona 106/90 sbírky o svobodném přístupu k informacím za rok 2014 a 2013. Rozdělení finančních prostředků na přímo z neziskovým a zájmovým organizacím, které si požádali. Smlouvu ředitelství silnic Zlínského kraje převodu a způsobu výkonu práv a povinností na stavbě silnice 2/490 a 2/498 Uherský Brod do Dolní Němčí Slavkov na obec Dolní Němčí. Dále pak inženýrské stavby Hodenín za vítěze výběrového řízení na stavbě Dolní Němčí na okruhu vodovod s cenovou nabídkou 444 150 korun bez DPH. Smlouvu o pronájmu objektu garáže té Dolní Němčí za cenu 1000 korun za rok. Pronájem kulturního domu okresního mysliveckého spolku Uherské Hradiště. Zařazení žádosti o pronájem obecního bytu. Pronájem bytu číslo 309 domy schráněných byty. Výpůjčku kulturního domu občanského sdružení národopisných kroužek Dolní Čad pořádání fašankové zábavy. Cenovou nabídku společnosti Tesquara Profi SRO Zlín v Setín ve výši 30 250 korun včetně DPH za zpracování energetického auditu pavilon mimoškolní výchovy základní školy a základní umělecké školy Dolní Němčí. Knihovní řád místní knihovny a na závěr příkazní smlouvu přes společnosti Investavu SRO na zabezpečení inženýrské činnosti na stavbě cyklostezské dálnice Dolní Němčí, úsek Dolní Němčí ve výši 87 120 korun včetně DPH. Dále pojednala a doporučila zastupitelstvo obce ke schválení program 17. zasedání zastupitelstva obce Dolní Němčí, prodej části obecního pozemku výměře 4 metry čtvereční zastavěného rodinný domy číslo popisné 124 ulici Urská, prodej pozemku zastavěných výslivnou a obchodnou bažantu mysliveckému sdružení Lamka Dolní Němčí, smlouvu o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene se společností Česko-Budějovice a koupí pozemku parcelní číslo 1291/5 a podílu 1,38 z pozemku parcelní číslo PK 1292 a Roman 21 a KN 1292 katastrální území Dolní Němčí za bonitní cenu. Dále projednala a rozhodla neschválit finanční příspěvek na činnost Centru pro zdravotně postižené Zlínského kraje. Rozhodla povolit provoz 2 vyhňacích přístrojů, provození restaurace na Mlýně a jednoho Begerbaru. Nevyhovět žádosti o vyvěšení tibetské vlajky 10.3.2014 na budově obecních úřadů. Uložit starostovi zajištění dohody mezi nájemci prostorů budovy s restaurací na Mlýně, vzájemné finanční vypořádání odběru elektrické energie,
Dále pak neschválit zařazení části území vedle garáží budoucí na kopečku do územního plánu novou výstavbu řadových garáží. Neschválit směn pozemku KN 1085 za pozemek parcelní číslo PK 1982 katastrálním území domu Němčí. Odložit pojednání výše příspěvku na opravu kostela do dobu předložení dalších doplňujících dokladů do nájmu kulturních domů pořádání farního plesu 16. 2016 římskokatolické farnosti. Neschválit umístění reklamní tabule na svou používané osvětlení. Odložit pojednání inspekční zprávy České školy inspekce z kontroly základní školy základní umělecké školy Dolní Němčí. A na závěr pojednala a vzala na vědomí dopis ředitele oblastních charitabilických o financování sociálních služeb, domy schránění a pečovatelské služby Dolní Němčí příští roce. Výpověď z nájmu bytu číslo 107, domy schránění byty. Dopis společnosti DAS, pojišťovna právní farmaceutická společnost. Na závěr arcidiecézní Charity, dopis arcidiecézní Charity s nabídkou spolupráce při pomoci obětem násilí na Ukrajině. Děkuji vám. Má někdo nějaký dotaz? Pokud ne, tak dalším bodem je prodej obecních pozemků. Jedná se v případě o pozemek pana Oldřicha, nebo pozemek s rodinným domem pana Oldřicha Bartoše, bylo citováno ve zprávě z jednání Rady obce, tady je lidská číslo 124. Rodinný domek byl postaven na celkem 4 metrech čtverečních parcely PK 1285/1 a tím, že nebyl asi zapsán geometrický plán, který byl tento pozemek zaměřen, tak teď došlo k situaci, kdy pan Bartoš na tento případ došel, nebo na tuto situaci, a dal nám žádost, aby jsme mu tento pozemek prodali. Rada obce doporučuje prodej za 110 Kč za metr čtvereční plus úhradu nákladů. Ještě ten komentář. Tady to je ten geometrický plán, je to maličké. To je vlastně zhruba půl metra šířky před rodinným domem. Tak to bylo zaměřeno už v roce 89, ale nebylo to zapsáno do katastru celé. Ten barák asi neexistoval. Ta novostavba, protože to bylo v místě starého rodinného domu. Takže máte k tomu, prosím, máte nějaký dotaz? Pokud ne, tak návrh usnesení číslo 17/2014/03.01 zní: Zastupitelstvo obce Dolní Němčí schvaluje prodej části obecního pozemku parcelní číslo PK 1285/1 o výměře 4 metry čtvereční v katastrálním území Dolní Němčí, který dle geometrického plánu pro oddělení části parcel číslo 119/924/696a je označen jako díl A v katastrálním území Dolní Němčí panu Oldřichu Bartošovi, Ludská, číslo popisné 124, Dolní Němčí za cenu 110 Kč za metr čtvereční. Kupující dále uhradí náklady na vypracování kupní smlouvy a poplatek za vklad do katastru nemovitostí. Kdo je pro? Děkuji. Někdo proti? Zdržel se? Děkuji. Všech 9 přítomných pro. Tak usnesení číslo 17/2014/03.01 bylo schváleno. Další záležitost se týká
Myslivný, žádosti mysliveckého sdružení Lanka. A sice v areálu Myslivný tady stojí budova Myslivný a tady stojí budova Duchovný. Jsou to objekty, které patří mysliveckému sdružení, takže nás myslivecké sdružení požádalo, aby jsme jim prodali pozemky pod toho budovou. Protože ostatní pozemky mají nájmu od obce, jak jste zaregistrovali v usnesení rady, tak tam jsme to opět pronajali dál, ale tyto pozemky navrhuje rada obce taky odprodat opět za stejných podmínek, tedy těch 110 korun za metr čtvereční plus úhradu nákladů. Máte někdo, prosím, nějaký dotaz nebo návrh? Pokud ne, tak návrh usnesení číslo 17/2014/03.02 zní: Zastupitelstvo obce Dolní Němčí schvaluje prodej obecních pozemků parcelních čísel ST 932 o výměře 65 m2 a ST 933 o výměře 117 m2, vše v katastrálním území Dolní Němčí, mysliveckému sdružení Lanka Dolní Němčí za cenu 110 korun za metr čtvereční. Kupující dále uhradí náklady za vypracování kupní smlouvy a poplatek za vklad do katastru nemovitostí. Kdo je pro? Děkuji. Někdo proti? Zdržel se? Všech, kdo byl přítomný, je pro. Takže usnesení číslo 17/2014/03.02 bylo schváleno. Dalším bodem je koupě pozemků. Jedná se o pozemku paní Ludmily Štefaníkové, která vlastní parcelu PK 1291/5 o výměře 1623 m2. To je tato parcela, která kopíruje oplocení fotbalového hřiště a byla předmětem několikrát debat, jestli leží pozemek pod oplocením nebo pouze samotný. Ale teď při pozemkových úpravách došli s návrhem, že by to odprodali obci, tak aby zkrátka nechtějí pozemek. A k tomu jim patří právě ten ideální díl, a to je výši 38 tady té komunikace, kterou jsme minule schvalovali ty podíly odkupy od těch vlastníků, kteří nevlastnili jiné pozemky, protože paní Štefaníkové to bylo přiděleno k tomuto pozemku, tak ta nebyla předmětem tehdejšího návrhu. Takže dneska, jak jsem psal v důvodové zprávě, jedná se o ten pozemek 1291/5 o výměře 1623 m2 a podíl 1/38 na pozemcích právě tento pruh. A pak je tady nad Švárově hřištěnta ten maličký díl 1292/74. To vzniklo rozdělením z tehdejší pozemku pro odkoupení pro tu výkladovou hřiště, kterou jsme tam plánovali. Takže ta parcela původní PKčková se rozdělila na dvě parcely. Takže rada se doporučuje odkoupit za bonitu, což v případě toho velkého pozemku dělá 22 769 korun a cena podílu 1/38 dělá 439 korun. Takže máte, prosím vás, někdo k tomu nějaký dotaz? Pokud ne, tak návrh usnesení číslo 17/2014/04 zní: Zastupitelstvo obce Dolní Němčí schvaluje koupí pozemku parcelní číslo PK 1291/5 o výměře 1623 m2 v katastrálním území Dolní Němčí za cenu bonity půdy v celkové výši 22 769 korun a podílu 1/38 z pozemku parcelních čísel PK 1292/21 a KN 1292/74 o výměře 31 m2 v katastrálním území Dolní Němčí za cenu bonity půdy v celkové výši 439 korun. Od Ludmily Štefaníkové na výsluní Římská 3
číslo popisné 702 Dolní Němčí. Kupující dále uhradí veškeré náklady spojené s vypracováním kupní smlouvy a poplatek za vklad do katastru nemovitostí. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Děkuji. Všech 9 pro. Usnesení číslo 17/2014/04 bylo schváleno. Dalším bodem je smlouva číslo 103/001/398/7/009 o smlouvě budoucího zřízení věcného břemene se společností E.ON Distribuce. Jedná se o novou připojku vysokého napětí k firmě Formica, která si bude budovat vlastní trafo, ještě jedno mimo to, které je tady dneska fungující, a budou se připojit na to vysoké napětí, které jde naproti přes tu průmyslovou zónu produkcí. Tady mají 2 bloky neboli a přechází přes cestu. Naše pozemky jsou tady vedle cesty, tady ty proužky, tak máte citované potom ty čísla parcel 2268/172, tak PK 1295/1, 1295/20 a 1295/23. Takže toto je vlastně zřízení věcného břemene, které bude spočívat ve vedení uložení nadzemního vedení, které bude končit trafostanicí před firmou Formica. Je to smlouva budoucí, v této smlouvě je navržená cena 5 000 korun za to břemeno. Takže Rada obce doporučuje, aby jsme tuto smlouvu budoucí schválili, protože pak smlouva se s ní stane až po realizaci. Oni původně měli záměry tady do průmyslovou zónu, jsme se dohodli, že ne, protože v rámci průmyslové zóny by se měla překládat tady ta síť vedení, takže šli z toho bodu, kterého je napojena vlastně to bývalé trafo, nebo to současné trafo, a pokračuje to dál čistě jednotpadních vod. Takže tyto 2 body už jsou umístěny mimo budoucí komunikací, tak aby tam nebránili té případné výstavbě. Takže máte k tomu někdo nějaký dotaz, prosím? Pokud ne, tak návrh usnesení číslo 17/2014/05 zní: Zastupitelstvo obce Dolní Němčí schvaluje smlouvu číslo 10.313.987/009 o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene se společností E.ON Distribuce akciová společnost se sídlem FA Gerstnera 2151/6 České Budějovice, týkající se umístění distribuční soustavy, venkovní vedení vysokého napětí přes obecní pozemky parcelních čísel 2268/172, PK 1291/1, 1295/20 a 1295/23 katastrálním území Dolní Němčí. Kdo je pro? Děkuji. Zdržel se někdo? Někdo proti? Děkuji. Všech 9 přítomných je pro. Usnesení číslo 17/2014/05 bylo schváleno. Dalším bodem je návrh na nepeněžitý vklad obce do vlastnictví Slováckých vodáren Uherské Hradiště. Představenstvo společnosti na podzim rozhodlo, že společnost bude navyšovat svůj vklad dalšími nepeněžitými vklady a u nás zůstává pouze poslední kousíček vodovodu v délce 104 metry, který je z ulice Komenského pod školou, který se vybudoval v době, kdy se budovaly vestavené byty nad základní školou, s tím, že ty pozemky, které jsou v těch zahradách, jsou stavební pozemky, takže se zasíťovala zrovna při té stavbě celá ta lokalita.
Zatím z těch pozemků z té sítě voda neteče, ale společnost má zájem to vložit, aby jsme tam vložili, my samozřejmě taky, tak aby jsme tuto síť neměli ve své vlastní správě. Znaleckým posudkem je vyčíslena cena na 157 000 korun, což znamená při 1000 akcii 157 akcí. Takže je to poslední vodovod, který teda máme v majetku. Takže prosím, máte k tomu někdo nějaký dotaz? Pokud ne, tak návrh usnesení číslo 17/2014/06 zní: Zastupitelstvo obce Dolní Němčí schváluje nepeněžitý vklad vodovodu TN100 délky 104 metrů v ulici Školní, jehož hodnota znaleckého posudku vypracovaného společností Vega Uherské Hradiště akciová společnost, Znalecký ústav oboru ekonomika, Hradební 1250 Uherské Hradiště, činí 157 000 korun do vlastnictví společnosti Slovácké vodárny a kanalizace AS Záložávko 290 Uherské Hradiště. Kdo je pro? Někdo proti? Zdržel se? Děkuji. Všech 9 přítomných pro. Takže usnesení číslo 17/2014/06 bylo schváleno. Měli jsme všechny body programu, které jsme měli v plánu, a máme tady poslední bod a tím je diskuze. Takže otvírám diskuzi. Kdo má nějaké dotazy, připomínky, náměty? Já jestli bych mohl se zeptat, jak tam bylo řečeno ohledně vypracování té projektové dokumentace na Zítku a na tu Márnici, nebo o co se tam jedná vlastně? Celá ta rekonstrukce hřbitova spočívá ve 3 profesích různých. Jedna je to odvodnění, druhé jsou zpevněné plochy a třetí je celá ta obvodová Zítka, včetně oplocení, včetně brány, oprava Márnice, nová Zítka mezi starým a novým hřbitovem na té druhé části, drobná oprava té Márnice, jak jsme minule vzpomínali, to odvodnění kolem toho a oprava kapličky té vrchní části. Na té Márnici jenom nějaký ten spodek, protože ta Márnice vlastně... Ne, že? To jsme říkali minule, že vlastně tam se udělá drenáž, tak se vlastně i celá ta Márnice odrenážuje, udělá se tam odvlčení tak, aby nestoupala ta vlhkost, která tam dneska stoupá. Dobře, to jsem chtěl. Má někdo, prosím, ještě další dotaz? Já bych se chtěl zeptat, jak tady znali ty pozemkové úpravy teď. Tak za našima barákama na Výsloví chceme, aby se vyřešil ten kanál. A chceme to buď, aby to bylo prostě obecný, tam třeba těch 5-6 metrů, máme tam prostě, nám tam vadí ta voda, škodí nám ta voda, vy o tom víte jako asi. A tady paní jsem se ptala, jestli je to vyřešené a říkala mi, že ještě ne, ale když jsme tady byli loni, tak mě říkala, že se to bude řešit, ale že dá vědět na obecní úřad a potom nás tam zřejmě budu volat a my si budeme muset dát nějakou žádost, nebo vy to obec vyřešíte, že ten pozemek se tam prostě dá do správy obce, nebo jak to bude? Nevysvětlím, kteří budeš. Výsluní 1, no. Ano, vy to tam znáš. A vy jste tady tehda byli jako barvále, chtěl jsem vás tehda bavit jako a ten den, jak jsem tady byl, ale je těch pozemků zřejmě dolnější věci takový, že ta voda stěká k barákům a je to prakticky ten kanál je na pozemku těch majitelů, kteří mají za naším to pole, ale jsou tam také trochu spory, tak chtěl bych, aby se to vyřešilo. Tady vlastně, když jste vykupovali ty pozemky, tak jste uřízlo se pozemku a neřešilo se nic dalšího. No. Před 7, 8, 9 rokama jsme tam vybudovali ten lapač té vody, který je za Hrdinovým,
tak, aby byla schopná ta voda se odvádět řízeně pryč, aby netekla přes ty humna, protože došlo několikrát tomu zatopení těch humen nebo výtokem. Voda, která stěká odpadima, tak byste tam pokud měli udělané nějaké takové jednoduché příkopky, kterýma ta voda je naváděná sem. Považovali jsme to v podstatě za vyřízenou věc s tím, že si každý ten svůj járeček udržuje tak, aby ve vlastním zájmu neměl problém. Teďka my jsme v rámci pozemkových úprav a potom na to navazujícího pozemního plánu rozhodli, že tato lokalita celá bude určená k zastavení. Původní územní plán to řešil pouze tady od Kaňků nebo od té panelovky, někde tady zhruba do poloviny nebo do poloviny, do 36. Ano, viděl jsem to. Takže ten územní plán se viděl, takže my jsme to vlastně rozhodli, že to bude dát možnost využít. Samozřejmě, jak se tam vylokalizovaly domky a podobně, to je všechno ještě daleko, ale tím, že by se tam vlastně ta výstava provedla, tak by došlo k celému vyřešení problému. Komunikace jako taková by tady byla třeba udělaná obecní cesta, tady byly nesouhlasy některých těch majitelů pozemků, které tam vlastní. Takže v tento moment, pokud nedojde k nějakému souhlasu nebo dorovnání s těma majitelama, tak je to asi těžko průchodné. Ale já osobně zatím ty majitelé pochopitelně jsou zodpovědní za vodu ze svých pozemků v prvé řadě. Takže tam příkopa, která tam je, předpokládá, že je udržovaná, tak by měla být dostatečná k tomu, aby to fungovalo. A v momentě, kdy se tam vyřeší následně ta výstavba, tak tam už nebude problém s tím v podstatě žádný, anebo se případně bude muset dělat nějaká kanalizace, která by šla kolem těch domků a sbírala vodu z těch domků do kanalizace centrální. Já toto chápu, ale když mi řekne ten majitel tého pozemku za mnou, že tam užívám jeho pozemek a že on je ochotný mě to prodat, a když mi řekne třeba cenu 1000 Kč za metr, tak mu asi dát. A já jsem mu odpověděl prostě, že podle mě je to nesmysl, 1000 Kč za metr čtvereční, jako to je úplně krávovina. Říká, ano, to mě někdo řekl, já můžu říkat řezek, to je jedno. Tak jsem se vlastně chtěl domluvit rozumně a říkám, tak dobře, já ti zaplatím pozemek, ale řekni, kde máš brázdu, kolik ti mám zaplatit. Mám tam pozemky 2. Říkám, tobě třeba 2/3, mu 1/3. Jak je to? Jo, nevím, kde je brázda. Říkám, a jak ty nevíš, kde je brázda? Říkám, tak užíváš jakési pole, tak máš tady kolek nebo nemáš kolek? On neví. To je jedno, ale tak jsem se bavil s tou paní z toho Brna tady, když tady byla, ona mě říká, na tom pozemku, nebo ten pozemek, který je nad vaší, ta voda stěká k vám. To by si měl vyřešit obecní úřad a majitele pozemku. Jestli vy to od nich vykoupíte, nebo jak to bude, nebo co tam bude, já tu vodu nepustím mezi baráky, aby mě to teklo do baráku. Tam ten kanál bude, kdyby jak tam bylo, tak tam prostě co bude, nějaká struha, aby to teklo pryč. Ale jak se s ním mám domluvit, nebo s těma lidma? Ještě jste nedostali z Brna nic žádné nějaké papíry, protože ona mě paní loni říkala, už to bylo zakreslené zeleným pásem za našimi barákama, že se to projedná. A teď, jak jsem tady byl před 14 dněma, říkala, ještě to pane není, ale že oni dají vědět. No. Ale já chci jen vědět, jestli já budu muset žádat, nebo budeme všetci muset žádat, aby se to vyřešilo, ať tam nejsou spory, protože já nechci užívat nečí půdu, ale měla by to podle mě, jak ta paní říkala, řešit obec s těma majitelama, jak to bude, kdy to bude. Problém je v tom, že tím, že se z té lokality připravuje, aby to byla lokalita stavební, tak my, když bychom tam ten pozemek vyčlenili obecní, tak potřebujeme písemný souhlas všech těch majitelů, že s tím souhlasí. Ono sice v té části té stavební, tam se nic stavět nebude, že bylo to jenom pro váš klid a pro pořádek. Ale pokud nebude souhlas všech těchto majitelů, tak s tím není schopná nic udělat. Problémem by nebylo tam nechat obecní pozemek kousek, ale musí s tím všichni ti majitelé souhlasit, těch stávajících pozemků. Takže to možná bude problém. My teď, nebo paní Koukalová, firma Agri si zpracovává a příjezd, tak kdyby ten z této strany byl. Ona zpracovává všechny ty podněty z toho projednávání nového uspořádání těch pozemků a jsme domluveni, že teď během měsíce by to měla dodělat a bude další kolo ještě projednávání s majitelama, kteří měli třeba nějaké připomínky, nejasnosti nebo chtěli nějaké změny v tom, co ona jim navrhla.
Takže to bude probíhat ne tak ve velkém, jak posledně, ale bylo individuálně zvání konkrétní vlastníci, tak aby se s nimi dojednalo to, co se tam jim upravilo. Takže bude možná, nevím, já si to poznačím ještě, ona o tom vzpomínala, ale právě ten problém toho souhlasu těch vlastníků je základním problémem celých těch pozemkových úprav, protože jsme třeba nemohli ani, tady jenom vedu malý příklad při té stavbě, nebo stavbě, tady té budoucí výstavy rodinných domků, tak tady jsme šli třeba pozemkem, tak nelogicky skoro špicou sem do předků, kde jsme obešli to, aby jsme nemuseli získávat souhlasy těchto majitelů. Proto je to mimo obvod pozemkových úprav. Takže jako, má to své zákonitosti a pravidla, takže skutečně tam je to vázané na ochotu vlastníků, aby se byli ochotní domluvit a řekli, že takhle s tím souhlasí. Nic jiného není. V jiném případě jsme narazili na problém v tom, že vlastníci nechtěli v té lokalitě vůbec žádné úpravy, tak zkrátka nezbývá nic jiného, než to nechat v tom původním stavu, tak jak ty pozemky jsou a hotovo. Takže jsou případy skutečně, kde lidi nejsou ochotní nějakým způsobem se dohodnout na nějaké úpravě, tak tam je to potom neřešitelné. Dostane to nové číslo, všechno to ano, ale bude to přesně v tom rozmezí a v tom prostoru tak, jak to bylo. Nemůže s tím pohnout ani doprava, ani doleva nikam. Navíc tady, pokud by tady nevypadl žádný pozemek, tak jí budou chybět metry čtvereční, aby mohla někoho tam třeba dát klíč. No, protože tady nemáme my ani obec, nikdo tady nemá žádnou parcelu, takže pokud by ona chtěla tady zebrat třeba 5 metrů pruh, tak to bude výměra možná jedné parcely. A to jednoho vlastníka musí někam přesunout jinde. Ale protože je to uvažováno jako lokalita pro výstavbu rodinných domků, tak asi by to se těžko setkalo s pochopením, že někomu vytlačíme ho z pozemku, který by byl stavební, nebo nabídneme mu nějaký jiný. Musel by skutečně být někdo, kdo by s tím souhlasil, že takhle souhlasí, tím pádem by to mohlo se takto udělat. Ale já si myslím, že po té nějaké domluvě nebo po nějakém zásahu obce by to šlo vyřešit, protože já tam chci mít klid, jako já tam nebudu poslouchat nějakého majitela, že mu tam užívám pozemek. Ta voda tam teče po tom pozemku, to není můj pozemek, on je jeho pozemek, ale jako ten járek tam musí být. Jakou formou vy ten pozemek užíváte? Čemu? Jenom přijde to je jenom, já vůbec se neužívám. Kanál? Já jenom ten kanál tam. Já neužívám ten pozemek. To není užívání z tvé strany, to je spíš jeho užívání, že udržování. Se stará o vodné vody. Ano, mě jde o to, aby mě zase nenapadl ten člověk, nebo aby neměl nějaké výhrady veliké, protože já nemám rád nějaké také chytráky, hydralíny. A 1000 korun za metr mu dávat nebudu, to jako to v žádném případě. Dobře, takže toto máme vyjasněné. Ano. Dobře, máte prosím někdo další ještě dotaz nějaký? Pokud ne, tak já končím diskuzi a tím pádem jsme se dostali k závěru dnešního jednání. Já vám všem děkuji za účast a věřím, že se na příští zasedání opět potkáme a přeji vám všem dobrý večer. Děkuji.